Dobrý den, milí diváci. Prázdniny jsou v plném proudu, přesto pro vás televize Slovácko připravuje každý týden zprávy z Veselí nad Moravou. Červnové zastupitelstvo schválilo navýšení základního kapitálu společnosti Vesbit. Vedení města tak reaguje na situaci ohledně možného získávání dotací z evropských fondů. Vedení města Veselí nad Moravou využívá na opravy městských objektů dotační tituly. Nyní v souvislosti se zateplením fotbalového stadionu a sportovní haly Kolárova řeší důvody překročení limitu dotací. Radnice se proto rozhodla navýšit základní kapitál městské společnosti Vesbit o tribunu fotbalového stadionu a sportovní halu Kolárova. To, co dnes rada předkládá do zastupitelstva, je vlastně první krok. Předkládáme to principiální rozhodnutí o tom, zda vůbec bude započatý ten proces vložení. Následně tedy musí být provedený znalecký posudek, a to znalcem, kterého jmenuje krajský soud. A po jeho znaleckém vlastně posudku bude rozhodovat rada v působnosti valné hromady a opět zastupitelstvo tedy o tom, že definitivně jsou oba ty objekty v plné výši a v ceně určené tím znaleckým posudkem jsou tedy v majetkem společnosti Vesbit. Společnost Vesbit bude poté administrovat všechny záležitosti kolem získané dotace a bude mít na starosti také veškeré stavební práce. Největší finanční injekci si do budoucna vyžádá sportovní hala. V tuto chvíli jsou zpracovány takové nějaké tři varianty postupu vlastně úprav sportovní haly Kolárova. Přičemž ta nejméně finančně náročná varianta počítá s celkovou částkou přibližně 8 milionů korun a vlastně zahrnuje pouze tu problematiku zateplení, problematiku vzduchotechniky. Varianta druhá, která už počítá s dopracováním té elektroinstalace, té svítivosti, zpracováním prohledů, tak jestli si dobře pamatuju, byla něco kolem 15 milionů korun. A třetí varianta, která by vlastně počítala s úpravou tribuny na sportovní haly a s problematikou sociálního zázemí, tak už vlastně dosahuje částky přibližně 30 milionů korun. Radnice hodlá na opravy sehnat i jiné zdroje z veřejného financování, protože městský rozpočet nemůže tyto opravy reálně pokrýt v plné výši. Veselí nad Moravou se rozhodlo inovovat webové stránky města. Od 1. června tak mají uživatelé internetu možnost využívat novou podobu městského webu. Nová struktura a grafické zpracování internetových stránek odpovídá současnému trendu zpracování informací o nejdůležitějších událostech ve městě. Od 1. června letošního roku je tedy spuštěný nový oficiální web města, na kterém pracovala Veselská redakční rada několik měsíců. Prošlo se vlastně několik grafických návrhů, jak po té obsahové stránce, tak teda zejména pod stránce toho grafického stvárnění a nakonec externí dodavatelská společnost tedy dodala ten produkt, který v tuhletu chvíli už všichni Veselané mohou bez problému navštívit a pevně věříme, že bude přínosný. Návštěvníci stránek zde naleznou nejen všechny potřebné oficiální informace o činnosti orgánů města a rozhodnutí městského úřadu, ale i řadu praktických sdělení, přehled aktualit, kalendář akcí, včetně pozvánek na nejzajímavější z nich, aktuální předpověď počasí a mnohé další. Rádi bychom v těch následujících měsících dotáhli některé záležitosti, některé drobnosti, které se nového webu dotýkají a máme takovou představu, že bude-li všechno v pořádku, web bude bez problémů fungovat, abychom ho pak rádi přihlásili do té soutěže o Zlatý erb, protože i před 4 lety, kdy jsme vlastně zaváděli tu předchozí verzi, tak jsme tehdy krajské kolo vyhráli, tak věříme, že i s tímto návrhem v rámci minimálně krajského rozměru této soutěže vyhrajeme. Vedení města věří, že si zde uživatelé internetu najdou potřebné informace mnohem lépe a snadněji. Právě upoutávky na nejrůznější události jsou zde mnohem přehlednější. Společnost Vesels začala téměř před 4 lety realizovat projekt opravy Veselského zámku. Investičním záměrem majitelů této historické památky je rekonstrukce objektu i nejbližšího okolí. Osud místního zámku zůstává i nadále jedním z nejčastěji diskutovaných témat mezi obyvateli Veselí nad Moravou. Původně vodní hrad totiž navenek chátrá i poté, co jej před několika lety koupili noví majitelé. Když však člověk nahlédne dovnitř, zjistí, že se v poslední době dali věci do pohybu a nečinnost je jen zdánlivá. Příprava projektu takéto podoby, takého rozsahu je poměrně náročná, čo jsme ani my na začátku nemali představu. A keď někdy v tom roku 2008 aj padali nějaké termíny, že kedy by to malo být ukončené, chýbala nám představa, že čo všetko to bude obnášať.
Příčin, proč se nezačalo s rekonstrukcí dřív, bylo několik. Patřila mezi ně například zákonná povinnost umožnit realizaci archeologického výzkumu. Tento průzkum trval 2 roky. V tej dobe sa nemohlo, prirodzene nemohlo sa nič robiť, aj keď paralelne prebiehali práce, tie v úvodzovkách papierové na projektovej dokumentácii v tom čase k územnému rozhodnutiu. Treba povedať, že v podstate tento projekt aj vyžadoval zmeny v územnom pláne. Čo všetko chcelo určitý čas, chcelo jednania s vedením mesta, zmeny v územnom pláne, to je určitý proces, který v čase trvá. Kromě vyřizování nejrůznějších povolení byly zahájeny mezi tím čistící práce uvnitř objektu. To dalo vlastníkům zámku odpověď na otázku, v jakém stavu vlastně zámek je, a nejen na to. Samotný zámok víme dobře, že se nachází v velké blízkosti vody. Z toho vyplývá nevyhnutnosť, aby celková investícia mala zmysel a nebola príliš riziková, treba ho zabezpečiť proti tej vode. To znamená, že je tu neobvyklý projekt protipovodňovej ochrany. Manželé Hamašovi jsou po jednáních s úřady, po zkušenostech s prací architekta a po zjištění skutečného stavu zámku nyní již daleko opatrnější, co se týče termínu, kdyby měla být rekonstrukce dokončena. Po získaných zkušenostech nechtějí stanovovat nějaké konkrétní termíny, protože by to mohlo možná opět skončit nerealisticky. V každém případě je pro ně v současné době hlavní prioritou zámek stabilizovat. Ten vývoj chceme, aby bol rýchlejší ako doteraz, ale netrúfam si a nechcem to dávať do nejakého konkrétneho času. My sami kvôli sebe chceme vidieť postup. Veselské koupaliště má kromě nové skluzavky, dětského brouzdaliště a opraveného plaveckého bazénu další atrakci. Návštěvníci plaveckého areálu mohou využít také zorbingovou kouli. Zorbing neboli zorbování je druh rekreační adrenalinové zábavy. Nově mohou zkusit aquazorb, tedy nafouknutou plastovou kouli, také děti a dospělí, kteří navštíví koupaliště ve Veselí nad Moravou. Je to vlastně taková plastová koule, do které si dítě nebo i dospělý může dovnitřku vlézt, my to nafoukneme, zaple se to, zapáskuje a vlastně umění je v té kouli se pohybovat po vodě. Samozřejmě máme to jištěné lanama, takže ho přitáhneme zpátky a budeme to chtět tady provozovat jako takovou nabídku těm koupajícím se v rámci sobotního programu, vždycky 1 hodinu v tom poli, tam, kde je skluzavka, tak budeme mít chvilku tu skluzavku vyplou a zájemci se budou moct provozovat tady ten aquazorbing zhruba 1 hodinu. V případě zájmu lze aquazorbing provozovat i mimo stanovené dny. Děti i dospělé jistě potěší, že si nebudou muset za tuto adrenalinovou zábavu připlácet. Nabídka atrakce je v rámci ceny vstupného. Provozovatel koupaliště myslel také letos na dámy. V neděli kolem 5. hodiny bude tady aqua aerobik, který bude taky v tomto malém bazénu, ale oni si na to hlavně dámy teda zvykli a myslím si, že to bylo velmi dobrý. Letos jsme chtěli začít už teď v neděli, pokazilo se nám zařízení jaksi DVDčkovi, takže tuto neděli by to mělo být jako už na ostro teda v pořádku, takže chtěl bych pozvat všechny dámy v neděli na 5. hodinu na aqua aerobik. Tato sportovní aktivita probíhá v neplaveckém bazénu. Pro sportovní nadšence je v areálu koupaliště také hřiště na plážový volejbal. Pro město Veselí nad Moravou je třídění odpadů velkou prioritou. Díky evropským dotacím se nyní podstatně sníží objem komunálního odpadu. Služby města Veselí nad Moravou se zapojily do operační výzvy z Fondu životního prostředí. Vedení společnosti připravilo projekt zaměřený na rozšíření třídění biologických a rozložitelných odpadů. Získali jsme na to v rámci toho projektu vozidlo svozové multifunkční a 10 kontejnerů, které budou sloužit pro jak teda nás jako služby, tak i pro občany v jednotlivých lokalitách Veselí pro ukládání bioodpadu. To znamená trávy, větví, listí i odpadu biologického jiného. Cílem projektu je rozšíření separace biologicky rozložitelných odpadů ve městě a snížení množství komunálních odpadů. Vedení města také doufá, že tím přispěje k eliminaci vzniku černých skládek a tím pádem i ke snížení ekonomické náročnosti zneškodňování odpadů. Probíhá to vlastně v rámci Kyjovska, v rámci dobrovolného svazku obcí a firmy Ekor, která i u nás sbírá komunální odpad.
a je to vlastně provázáno ve všech těchto obcích, i když město Veselí členem není, tak se toho zúčastní. Získaný odpad bude svozové vozidlo svážet do třídírny bioodpadu v Těmicích. Ta bude vybudována v rámci stejného operačního programu a na tom se podílí i město Veselí nad Moravou. Problém je v tom, že první musí být ta kompostárna, aby se ten odpad dal likvidovat. To znamená, že ta kompostárna se předpokládá, že bude realizována v prvním pololetí roku 2013. Nicméně už koncem letošního roku a ten začátek příštího roku Ekor, který tento odpad bude svážet, nabídl a potvrdil, že už než ta kompostárna začne, tak si udělá nějakou předskládku, aby mohl hned po jejím zkolaudování zahájit provoz. Představitelé města a osadních výborů vytipovali lokality, kde budou po provedení nezbytných stavebních úprav kontejnery na bioodpad rozmístěny. Nebudou zde chybět informativní tabulky, ze kterých se lidé dozvědí, co do bioodpadu patří a co nikoliv. Celkem může být ve městě rozmístěno 10 kontejnerů. Zatím je bioodpad možné vyvézt na sběrný dvůr v areálu služeb města Veselí. Kostel svatého Bartoloměje ožil ve čtvrtek 5. července duchovní hudbou. Koncert nazvaný Podsta Cyrilometodějská proběhl v rámci Veselského kulturního léta. Komorní smíšený sbor a orchestr Piccolo Coro et Piccola Orchestra uspořádal za dobu své 15-leté existence už stovky vystoupení v Čechách i v zahraničí. Soubor působí v Praze a v současné době má 35 členů. Nezaměřuje se na interpretaci děl určitého období, snaží se posluchačům zprostředkovat skladby všech hudebních epoch a mnoha žánrů. Jelikož čtvrteční koncert probíhal v kostele, v programu převažovala duchovní hudba. Jsme veselí poprvé. A jsme moc rádi, že ten koncert může být právě v kostele svatého Bartoloměje, protože má opravdu velmi krásnou akustiku. Moc se nám tady dobře hraje a zpívá. Posluchači na něm uslyší skladby od nejstarších, to znamená od renesančních skladeb Giovanni Pierluigi da Palestrini, přes baroko až vlastně po úplnou současnost od skladby Petra Ebena a Jana Bernátka, to je poslední vlastně žijící skladatel ještě. V repertoáru hudebního tělesa převažují díla s duchovní tematikou. Výrazné procento tvoří hudba 20. století. Orchestr podle potřeby jednotlivých projektů rozšiřuje své pěvecké i instrumentální řady, takže má ve svém repertoáru pestrou škálu skladeb od komorních až po velkolepá romantická oratoria. To je krásná práce s amatérskými muzikanty, kteří se rozhodli velmi intenzivně pracovat a nechávají se, bych tak řekl, vyhecovat vlastně k co nejvyšší kvalitě práce a musím říct, že nás to všechny společně těší, že se daří dělat krásné koncerty na dobré úrovni, dobrý repertoár a i daří se občas nějaké soutěžní úspěchy a tak podobně. Orchestr zvítězil v evropské prestižní soutěži pěveckých sborů v rakouském Špitalu. Koncert Podsta Cyrilometodějská proběhl v rámci Veselského kulturního léta. To je nyní v plném proudu. O víkendu mohli filmoví fajnšmekři zhlédnout v letním kině v Zámeckém parku český film Vojtěcha Jasného Všichni dobří rodáci. Snímek z roku 1968 ukazuje osudy vesnických lidí ve 40. a 50. letech 20. století. Některým tato doba přála, zvláště bezcharakterním jedincům, kteří po založení národních výborů mohli rozhodovat o životech a majetku ostatních. Jiné tato doba těžce postihla ztrátou blízkých, rozpadem rodinných a společenských jistot.
Program Veselského kulturního léta zpestří také jazzové akce. Ve čtvrtek nás čeká další z takových jazzových večerů zase v parku Orchestry. Budeme tady mít slovenskou kapelu Balkan Ensemble, která nám tady vystoupí v rámci toho Veselského kulturního léta těch koncertů zdarma a bude to ještě zároveň v rámci jazz víkendu, který bude v Horském Hradišti. Jazzový víkend pořádá televize Slovácko. Třídenní program zahájí jazzové ladění v Uherském Hradišti na Mlýnské. V pátek večer ožije jazzem Reduta v Uherském Hradišti a v sobotu atrium Kyjovského městského kulturního střediska. Milí diváci, to byla poslední zpráva z magazínu Veselý nad Moravou. Já děkuji za váš čas, mějte se krásně a přeji vám pěkný zbytek dne.